Vítám všechny, kteří se rozhodli, že budou poslouchat právě teď a právě tohle. Já jsem se rozhodla, že si zařídím teda YouTube kanál, takže je ze mě YouTube reberka, stejně jako Influflundra, to je stará známá věc. Nicméně rozhodla jsem se, že bych chtěla mít kanál, který bude příjemnej, milej, takovej jako oddechovej, protože mám pocit, že odevšať se na nás valí vraždy, násilí, únosy, jsou toho plný knihkupectví, plný Netflix, plná televize, odevšať se i vlastně podcasty jsou hodně o vraždách. A já jsem se rozhodla, že už jako já to osobně toho mám už docela dost. Takže jsem se rozhodla, že bych chtěla vytvořit nějaký obsah, který bude příjemný nejenom do uší, ale i do duší. Proto jsem teda tenhle pořad nazvala Dobře v uších, dobře v duších. Protože to je to, v co doufám, že přesně s takovýmhle pocitem budete ten můj pořad vypínat. Doufám, že teda až na konci, ne teď nebo ve prostředku, ale že ho vypnete až úplně na konci. Já jsem teda Kivy v pyžamu, možná mě někdo znáte taky jako paní Danu, ale na tom vlastně tady na YouTube až tolik nezáleží. Já jsem chtěla tenhle pořad mít, abych v něm mluvila o věcech, které jsou mně příjemné, na který ráda vzpomínám, takže budou to i nějaký flashbacky, bychom teda moderně řekli, to znamená, že bych ráda zavzpomínala. Chtěla bych to mít tak nějak pravidelně, tenhle pořad, řekněme jednou za týden nebo za 14 dní. Záleží, jak budu aktivní a motivovaná. Tak to je to slovo. Sedím tady nahoře v manželově zkušebně, je to spojený s knihovnou, má tady basy, má tady sluchátka, bedny a já jsem si sem nastavila do stojanu mikrofon. Vedle mě má Pelech jeden z našich psů, ten teďka zrovna zvednul hlavu, tak asi vás zdraví, tak ahoj všichni teda. A zrovna tady kolem postole se prochází kocour pažitka, takže jestli uslyšíte nějaký nežádoucí zvukový záznam, tak to je čistě vina toho trotla. Tak, já jsem hodně přemýšlela, jestli slyšíte teďka takový ťapání, tak jsem zrovna se sem kutálí druhej pejsek. Ty jsi hodná holka, ano. Jsou po večeři, takže jen tak jako si myslím, tak půl hodinky a půjdou spát. Já jsem uvažovala, o čem by měl být první díl tohohle pořadu. A rozhodla jsem se, že se to nebude jmenovat jako podcast, že to nebudu prezentovat jako podcast, ale protože já jsem něco víc, tak to bude nadcast. Takže já vás znova a ještě jednou a lépe vítám u svého nadcastu. A rozhodla jsem se po dlouhém uvažování, že první díl Dobře v uších, dobře v duších by mohl být o domovech. O všech domovech, který jsem kdy měla, kam jsem se stěhovala a kde mi bylo dobře. Začneme teda tím, že bych vám řekla, kde jsem se narodila. Já jsem se narodila ve Stodu u Plzně, protože moje mamka je od Plzně, pochází tam odsaď. Taťka je z Mostu. A 2 roky po mém narození jsme žili v Nířanech. Tam odsaď si teda nepamatuju logicky vůbec nic. A v necelých mých 2 letech se naši rozhodli, že Nířany jsou málo.
Takže se sebrali i mě a sestru a odstěhovali se do Sedlčan, protože Sedlčany jsou vždycky víc než Nýřany. Omlouvám se Nýřanákům. Nýřaňákům. Nedávno jsme tam tudy projížděli a omlouvám se, ale necítila jsem žádnou nostalgii, protože jsme tam bydleli opravdu krátce. V Sedlčanech jsme měli úplně nádherný byt. Ten si teda pamatuju, protože jsme tam žili jako poměrně jako docela dlouho let. Byl to školní byt, protože taťka byl školník na první základní škole v Sedlčanech. A ten byt, který byl s tímhle povoláním, tak ten byl teda úplně jako fakt nádherný. Já si pamatuju, že vchodový dveře, když jste přišli zvenku, tak byly dvoukřídlí, červený, dřevěný. Přišli jste tam a koukali jste do úplně neskutečně dlouhý úzký chodby. A napravo od vás, od těch dveří, když jste vešli, byla kuchyň v neodolatelné olivové barvě, jak tehdy počátkem 90. let tedy bylo velice moderní. Kdo neměl olivovou kuchyň, taky jako by nebyl. My jsme byli VIP, tak my jsme měli olivovou kuchyň. Ta byla teda poměrně prostorná a měla jako docela velký okno, což já v kuchyních jako miluju denní světlo. Já mám ráda jako vařit u denního světla. A proto jsme si tady kuchyň v tom domě, kde jsme teď, zařídili tak, že stojím zády k oknu. Ano, neptejte se proč. Nalevo od té chodby, když jste vešli do toho našeho bytu, byl obrovský obývák, ale jako opravdu obrovský. A pod oknem, my jsme tomu s mamkou říkali pódium, tam byla taková vyvýšenina, dřevěná, opravdu takový jako pódium. A tam jsme měli, to si pamatuju, polštáře a různý imitace kožešin a poslouchali jsme tam desky, to si pamatuju. Potom teda postupem času jsme poslouchali samozřejmě hi-fi, věž, taky ty hi-fi, sci-fi a tyhle, to jsme poslouchali tam. No a když jste se vydali po té dlouhé chodbě dozadu, tak než jste odbočili vlevo, tak před váma byly obyčejný, bílý, otřískaný dveře dřevěný a ty vedly přímo do školy. 8 schodů a byla jsem prakticky ve třídě. Takže na rozdíl od svých spolužáků, kteří tedy mnohdy dojížděli, v zimě, v létě vstávali prostě brzo. Já jsem si vstávala ve 7:45 a nasnídala jsem se a byla jsem ve třídě. Úplně neskutečný, jo. To bylo takový fakt jako tajemný prostě ty tmavý schody a už jste byli najednou na chodbě plný dětí. Tam byl ten první stupeň tady zrovna v téhle staré budově. No a pokud jste teda nechtěli jít do školy, tak jste z té chodby zatočili vlevo a tam byla obrovská koupelna. I když nevím, jestli to jako si pamatuju dobře, protože já jsem tehdy byla dítě, tak mě asi připadalo všechno obrovský, ale ta koupelna byla skutečně jako veliká. A pamatuju se snad dobře, že byla obložena světle modrejma obkládačkama. I ta vana byla takhle obložená, to si pamatuju. No a potom se pokračovalo dál do ložnice a dětského pokoje. Já na něj mám fakt jako nádherný vzpomínky na ten byt. Mně se tam strašně líbilo a bylo mi tam jako, když si to teď zpětně promítnu, tak mi tam bylo jako strašně pozitivně, hodně pozitivně. Jako hned bych se tam vrátila do toho bytu. Zajímalo by mě, jak to tam teď vypadá, jak si to tam kdo zařídil. No. Období školníka skončilo a přestěhovali jsme se do paneláku v Sedlčanech pod nemocnicí, do ulice, která se jmenuje Za nemocnicí. Přímo to bylo za nemocnicí 1058. Bydleli jsme až nahoře a teď nevím, jestli 4. nebo 5. patro. Já si myslím 4. A to bylo přímo pod střechou, takže v létě
samozřejmě se zateplením si v 90kách nikdo hlavu nelámal, takže tam bylo strašný vedro. Klasický, ty panelákový, takový ty jakoby vyklápěcí okna, jo, takový ty, jak to drží uprostřed a vy to vyklápíte doleva, doprava. Ale zase musím říct, že si pamatuju úplně úchvatný výhled po většině Sedlčan teda. Jestli někdo znáte Sedlčany, nebo jestli posloucháte někdo přímo od Sedlčan, tak ze 4. nebo 5. patra v paneláku 1058 za nemocnicí byl výhled až daleko za přehradu, až daleko za ty vily tam. To bylo něco tak nádhernýho. V zimě, když sněžilo, v létě, když byly bouřky nebo pršelo, ty výhledy si pamatuju teda opravdu, že byly jako úchvatný. Prostě úchvatný. No tam jsem strávila taky podstatnou část života a potom rodiče se rozhodli, že tedy jako již nechtějí být měšťané a koupili poměrně velký rozlehlej dům v Kosově Hoře, což je vesnička, abych neurazila, je to vesnice 5 kilometrů od Sedlčan. Je tam překrásná procházka, buď z Kosovky do Sedlčan, nebo ze Sedlčan do Kosovky, přes Červený Hrádek a přes jako kolem Kolihových lesů. Ta procházka je fakt nádherná, jo. To okolí těch Sedlčan je kopcovitý, je to fakt příjemný na procházky. No na houby moc ne. Co se pamatuju, tak houby teda v Kolihových lesích jako ne. Ale na procházku je to, fakt výhledy jsou jako nádherný a samozřejmě park Červeného Hrádku byl taky vždycky fajn. V té Kosovce jsem strávila pár let. Naši koupili ten velký dům z důvodu toho, že si řekli, že jednou obě naše dcery si sem přivedou rodiny a budeme tady šťastně žít, až dokud nás nepohřbí. To jim teda trošku nevyšlo. Sestra má vlastní byt a já jsem se taky trhla. Takže jako zpětně teda se omlouvám rodičům, že to jim teda moc nevyšlo. Když jsme bydleli v té Kosovce, tak mě bylo nějakých 17, 18, 19 a v 19 jsem odjela do svého dalšího domova, což byl Londýn. Ten se na 6 let stal mým domovem. Doteď jsem tam nechala kus srdce a vzpomínám na to jenom s láskou. Nebyla jsem tam teda 6 let v kuse, ale první 3 roky jsem byla u jedné rodiny, pak jsem byla chvilku zase doma a pak to byly 2 roky a 1 rok u každé rodiny. A u té první rodiny tam můžu skutečně říct, že jsem byla plnohodnotně doma. Tam mě přijali skutečně jako starší dceru, vůbec jsem si tam nepřišla jako v uvozovkách jenom chůva. Tam bylo tolik lásky z té jejich strany, že to je až neuvěřitelný. My doteďka jsme s tou Mary na Facebooku jsme v kontaktu, občas si napíšeme, jak se máme, nemáme. A mě fakt jako dojímá vidět ty děti, co jsem tam hlídala, jako když jim byly 3, 4, 5, tak dneska jsou to dospělí lidi, co mají vlastní životy. Eddie má, podle všeho, co jsem viděla fotky, tak má prostě partnerku, má nějakou pěknou práci, která ho naplňuje. Malá Lucy prostě už není vůbec malá. Je to dospělá holka, krásná, která byla svědčit teďka na svatbě svojí starší sestry. A ta teda už, ta Melanie, ta teda jako vyloženě, ona byla vždycky krásná, ale v těch svatebních šatech prostě byla úplně úchvatná. Takže já mám obrovskou radost, že ta rodina furt jako drží spolu. Že se mají furt rádi a jako je to strašně vidět, ty vztahy, že tam mají dobrý. Jestli slyšíte ťapání, tak zase přišel pejsek se podívat, zkontrolovat.
teďka budu znít jako nějaký senior těsně před smrtí, ale já vlastně děti nemám, ale když jsem viděla ty fotky těch dospělých mých malých dětí, tak prostě musím říct tu větu, ten čas tak strašně letí. Ty děti tak strašně rychle rostou. Vždycky jsem si říkala, že tohle já říkat nebudu, ale když jsem viděla ty fotky a oni jsou tam tak šťastný, prostě to je tak strašně šťastná rodina a já jim to tak přeju. Tak u těch jsem byla 3 roky, strašně jsme všichni brečeli, když jsem odjížděla, ale jako fakt, já nejsem člověk, co nějak zbytečně pláče, ale já jsem brečela půlku cestu autobusem, protože já nerada lítám, tak jsem jezdila vždycky autobusem a já jsem skutečně někdy někam do Bruselu až, nebo kam jsme to, do Frankfurtu, tak tam jsem až brečela, to bylo jako fakt litu toho člověka, co tehdy seděl vedle mě. Ale to teda jako, tam jsem nechala kus srdce a dokonce snad si ještě po těch 20 letech pamatuju adresu, která byla Hazelbury Road 22 Fulham. Sousedící s Chelsea, sousedící s Kensingtonem. Tam bylo tak nádherně. Tam jste se pěšky za hodinku dostali do muzea přírodní historie. Tam jsem chodila skoro každou neděli. Bylo tak nádherný. Já jsem se vám teďka úplně dojala. Já se budu muset napít kávy. Mám tady kávu a trošku si osvěžit sliznice, tak prosím vás, vydržte. Tak, sliznice osvěženy. Potom jsem jela domů, na chvilku tady jsem si našla práci a potom mi to nedalo a vrátila jsem se znova do Londýna. I ta druhá rodina, kde jsem byla 2 roky, byla taky fajn, ale v uvozovkách kvalit té první rodiny už nedosáhne nikdo. To si myslím, že je jenom jednou za život a někdy ani to ne. Vím, že operky nezřídka mývají docela problémy s těma rodinama, že jim jako dělají na schvály a tak. Já musím zaklepat, že ani s jednou rodinou z těch 3 jsem neměla problémy. Ta druhá rodina, ty bydleli ve Finchley, tam už nevím adresu. A třetí rodina, ta bydlela a to jsem zapomněla. Ano, tam jsem byla jenom 1 rok a to jsem zapomněla. Já budu muset potom na mapách prolustrovat Londýn a zjistit, kde jsem to tam byla. No, byla jsem ještě 2 měsíce v Manchesteru, ani ne 2 měsíce v Manchesteru a tam odsaď jsem jako vyloženě jako zdrhla. Tam jsme si teda nesedli. Ne, že by to byly nějaký jako naschvály nebo jo, že bych cítila přímo nenávist, to ne, ale byli strašně jako vlažný ke mně. A vrchol toho všeho nastal, když jsem v sobotu ráno se probudila a měla jsem obrovskou bolest v obou uších a jako horečku. Já jsem to typovala na nějaký začínající zánět, ale to byla bolest, že skutečně jsem jako ráno tloukla hlavou do zdi, abych se začala soustředit na jinou bolest než tu ušní. Takže jsem poprosila paní domácí, jestli by bylo možné, že by mě třeba hodili na ambulanci nebo k nějakému lékaři, protože to skutečně jako nešlo vydržet. A ona mi řekla, že jako, ať se nezlobím, ale ne. Ale napsala mi na papírek, jakýma autobusama se tam dostanu. Takže já jsem prakticky víc jak 3 hodiny strávila na cestě, protože já jsem ten Manchester jako neznala. Mně jako nepřirost k srdci, takže jsem neměla důvod objevovat ho, jako jsem dělala to v tom Londýně.
Takže jsem následovala pokyny, jela jsem těma asi 3 autobusama a strávila jsem strašně času na cestách, protože jsem se jako poněkud ztratila. A než jsem se dostala jako na řadu u toho lékaře, to jsem skutečně myslela, že mi jako praskne hlava už. Nicméně dostala jsem nějaký kapky, vrátila jsem se domů a oni se jakoby ani nezeptali, jak jsem pořídila, nebo jestli je mi líp. A to pro mě byla jakoby konečná. To pro mě byl signál, že tohle není rodina pro mě. Platili třeba jako dobře, neměla jsem tolika práce, ale tenhle ten jakoby jako fakt takový až arrogantní nezájem mě to jako hrozně jako zranilo tehdy, takže jsem za nima šla. Někdy pak v úterý, kdy to nejhorší bolest přestala. A tak nějak jsme se domluvili, že teda z obou stran to není úplně ideální. Takže to mezi svoje rodiny v Británii nepočítám. To jsem se snažila teda vytěsnit z hlavy, ale evidentně se to nepovedlo, když vám tady o tom vykládám. Když jsem se vrátila z Londýna natrvalo na dobro, tak naši pořád bydleli v té Kosově hoře sami, takže jsem se tam na chvilku k ním nastěhovala. Můj další domov byl taky v Kosově hoře, tam jsem si s prvním manželem, tam jsme si pořídili domek asi tak 30 metrů od domku, co měli ty naši. Jenomže ty se teda velice záhy přestěhovali zpátky do Sedlčan do bytu, což chápu, protože mít na krku obrovský barák a velkou zahradu, když tam prakticky zůstali jakoby v uvozovkách sami. Chápu to. No nicméně já jsem v tom domečku v té Kosovce nevydržela dlouho a nevydržela jsem ani s tím manželem. A teďka s tím druhým manželem, co mám, tak tady jsem konečně, si myslím, úplně natrvalo doma. Pořídili jsme si úplně maličký domeček nedaleko Vlašimi. Tady v obci je nás pár starých chalup, pár lidí. Nechtěla jsem říct starých, není to tak. Lidi jsou tady úplně běžně věkově. A když jsme sem přijeli na prohlídku s realitním makléřem a on otevřel ty vrata, tak já jsem v těch vratech měla pocit, že tady já jsem doma. Okamžitě to na mě jako skočilo, že tady já jsem a budu muset tady být doma, protože jiná možnost už jako není. My jsme těch domů objeli poměrně hodně, ale něco, co by mě takhle chytlo, to jsem zažila jenom tady. Úplně maličkatej domeček, který na vás dejchne prostě duchem. A ten měl dole 2 místnosti. Malinkou ložnici, kam se vešla skutečně jenom manželská postel a už pak nic jinýho. A topení. A potom kuchyň spolu s obývákem. A tam byly teda kamna ještě. A v tomhletom prostůrku maličkatým jsme žili 2,5 roku já, Ondra, 2 psy a 5 koček. To neříkám, že bych si chtěla nějak stěžovat. Zvolili jsme si to sami, ale jenom bych chtěla říct, že mnohdy to bylo náročný, ale i tak to bylo prostě krásný. Prostě kdekoliv se v tom domě nacházíte, tak na sebe vidíte nebo se slyšíte. A 2,5 roku potom, co jsme se nastěhovali, jsme to zrekonstruovali. Udělali jsme z půdy další 2 místnosti. Máme teďka nahoře úplně maličkatou ložničku. O něco větší teda, než byla ta dole, protože se nám tam vejdou noční stolky a Ondrova knihovna ve štítě. A z té velké místnosti, z té druhé, k vám teďka já mluvím. To je ta Ondrova zkušebna, pracovna. Myško? Ano, teďka pejsek zrovna tady se rozhodl, že bude dělat binec. Myško, ty nevidíš, že já natáčím?
Jestli nemáš co říct, tak se vrať do pelíšku. Ne. Ona tady se mnou chce bejt teďka, tak tady bude ťapat chvilku. A z téhletý velké místnosti krásný, nový, já tady k vám vysílám. Ondra tady má ještě zbytek knihovny, jsou tady ve stojanu basy, jsou tady bedny, sluchátka, mikrofony, počítač, psi tady mají pelíšky. A nechali jsme to v tom starém duchu, jak ten dům byl, tak my jsme žádný modernizace tady nevymýšleli, nechali jsme to čistě bílý, všechno, žádný barvy, protože tenhle dům má prostě ducha. Ten je 160 nebo 180 let starý, takovej maličký stateček. A já prostě mám ráda předměty, domy a lidi, kteří mají v sobě duši. Proto ráda chodím do bazarů, ráda chodím do antikvariátů a ráda nakupuju v sekáčích. Protože ty věci mají duši. Já třeba bych nemohla vůbec bydlet jako v novostavbě. Takže my jsme cíleně hledali nějaký takovejhle starší dům, který bude mít duši. A má jí, my jsme ho našli, jsme tady strašně šťastný, spokojený a ten můj prvotní pocit, co jsem měla v těch Piška tady tancuje. Takže tenhle ten dům, ten prostě pro mě duši má a já jsem ráda, že ten pocit, co jsem měla, když se tady otevřely ty vrata, že mě nesklamal, protože já si teď neumím představit, že bych žila kdekoliv jinde, než tady v tom maličkém domečku, v té maličké obci v srdci Podblanicka. Protože Podblanicko, a to přiznávám zcela neobjektivně, je nádherný, nejnádhernější. Ty kopce, to je prostě nádhera. To je taková krása. Teda jsem ráda, že jsme se sem přestěhovali, že jsme to tady dali dokupy. Jsme tady šťastní, jsme tady spokojení, jsme tady zalezlí jako starý chrousti. Prakticky nevylejzáme, když to není nezbytně nutný. Jenom na koncerty. Ondra jezdí do práce, chudák teda, do Prahy. Ale jakmile přijedete nahoru na to rozcestí a vidíte ten výhled na tu Vlašim, co se vám otevře z těch lesů, to je něco tak nádhernýho. Tady 150 metrů za barákem máme les, který je plný borůvek, plný hub, hlavně bedel teda, když víte kam na ně, tak přinesete 20 bedel obrovských. Borůvky v červnu a v červenci, to jsou litry borůvek, co tady se vyskytujou v tom lese. My prakticky celý léto nejíme nic jiného než borůvkový knedlíky, borůvkový koláče, borůvkový závin a do všeho jácpu samozřejmě borůvky. Máme toho plný mrazáky. Já jsem tady prostě nevýslovně šťastná. Máme zahrádku malou jako dlaň, ale o to víc si ji vážím. Pěstuju všechno, co jde i nejde. Většinou teda neuspěju, ale když si takhle v srpnu sednete ráno s kafem, třeba v 7 ráno, když si uděláte kafe a jdete do toho takového už jako jemně chladného rána si v pyžamu sednout ven na zápraží na lavičku. To kafe dopijete a poodejdete kousek za barák, si k plotu utrhnout rajčata, okurky, vytáhnout si pár mrkví, melouny ne, protože ty každý rok zasazuju a pravidelně je na podzim
vyhazuju bez plodů, bez květů. Já jsem talent. Ale okurkám se tady daří, rajčatům taky a papriky jsme měli krásný. Mochyně, ty musím teďka zkusit. A já už teda teďka v lednu tlačím očima ten čas, aby už byl aspoň duben. Aspoň duben, abych mohla zasít už nějaký rajčata na parapet. A protože tohleto je návrat k tomu, jak by to bývalo, mohlo být kdysi. Já nejsem žádná lesní ekobiožínka, kopřivová žena, která tká z bodláků manželovi košile. Ale tohleto mi naprosto vyhovuje. Tahleta v uvozovkách soběstačnost přes léto v zelenině a trošku i v ovoci, protože jahod, co my vždycky máme, a malin. A já jsem si tady zkušebně před 4 lety zasadila, není to zmijozel, je to druhý Zimoles, kamčatská borůvka. A ta je teda taky výborná. Kdyby mi manžel 3krát nepřejel klasickou kanadskou borůvku sekačkou, mohli jsme mít i ty, ale jaksi manžel nepozná keřík borůvky od pampelišky, takže nevadí, on je určitě šikovnej, na jiný věci je chytrej, krásnej, takže nemůže mít jako všechno zase, že jo. A takhle my si tady žijeme na malinký výšce nedaleko Vlašimi. Máme výhled na Blaník. Je to tady zelený, je to tady takový jako zdravý, jak já říkám. A opět říkám, zcela neobjektivně si myslím, že Podblanicko je zdravější než všechny ostatní krajiny. Tý zvěře jenom, co je tady. Tady je takovejch srnek, že prakticky každou cestu dolů k vesnici potkáme 1 nebo 2. Selátka pruhovaný jsme tady už taky viděli, těch bylo snad 15. Luňák červený, ten je jako můj nejoblíbenější. Tak ty se tady vznáší prakticky furt. Luňáci, ty jsou jako fakt nádherný. Pořád a imrvére, tady člověk slyší krkavce, ty tady nějaký bydlí a jsou teda jako hojně ukecaný, jako fakt hodně ukecaný. Kukačky a dokonce minulý léto jsme tady celý léto v noci slyšeli puštíka. A to bylo teda docela jako už otravný, protože když spíte s otevřeným oknem, tak ten puštík je takovej jako poměrně hodně vytrvalej a poměrně dost hlasitý. Ale nikdy bych už nevyměnila dům na vesnici za panelák nebo dům ve městě, už ne. Já potřebuji mít takovou tu svobodu, že vyběhnu z vrat, jdu se psama na procházku a jsem fakt jako volná, svobodná, když se to tak řekne. Mám to ráda prostě tohleto, žádný přechody, žádný auta, protože naše ves je neprůjezdná. U nás je nahoře na kopci značka slepá silnice, takže k nám jezdí opravdu jenom ti, co tady bydlí. A mám to tady strašně ráda. A tím bych možná ten díl ukončila, díl s názvem Domovy, protože tohle je můj konečný, definitivní domov, pakliže teda navyhráme ve sportce. Ondra sází občas a říkali jsme si, že kdyby jsme měli bydlet někde mimo Českou republiku, tak by to bylo Toskánsko. Protože tam jezdíme, teď tam v září pojedeme po 5., jezdíme tam každý podzim a tam mít někde nějaký kamenný stateček v těch horách a mezi vinicema, cypřišema a olivovníkama, to jako asi by taky nebylo úplně špatný. My jsme začali do Toskánska jezdit vlastně, já jsem rozhodla, že bychom se tam měli jet podívat z takového trucu. Tehdy před těma 4 lety, 4, 5,
Totiž my tam jezdíme každý rok do stejného bytečku, do srdce Toskánska, protože já tam mám kamarádku. Je to jeden z mých nejbližších lidí, přestože věkově jsme dál, ona už je to paní, prosím tě, Sonjo, neuraž se, ale paní v letech. No, já jsem nechtěla říct přímo důchodkyně, takže je to paní v letech. A s tou jsem se seznámila tak, že jsme se neskutečně, ale jako neskutečně pohádali na Facebooku v jedné skupině. My jsme si, ale jak jsme si tam nadávali. Prostě. Fuj. No a uprostřed té hádky jsem navrhla, že vlastně není úplně dobrý hádat se veřejně, jestli bychom se nemohli hádat ve zprávách. A slovo dalo slovo a je to jedna z mých nejbližších kamarádek. Já mám teda všeho všudy celkem asi 3. Já se s lidma moc nepaktuju. Ale za Soňou jsem se vypravit musela, protože to je ženská, která vás, když potřebujete pomoc, tak vám jedním nádechem řekne, že máte jít do háje a druhým vám okamžitě tu pomoc poskytne. To je tak vzácný člověk. Já jsem jí musela zmínit, protože kdykoliv tam teda jedeme na ten podzim, tak shodou okolností jsme si ubytování našli 700 metrů od nich, z celého Toskánska, zrovna tam. A vždycky, když k ním jedeme na večeři, protože Sonja trvá na tom, že když jsme v zahraničí na dovolený, tak večeřet, ale budeme u nich, tak i tam se cítím jako doma. Vždycky. Takže Sonjo, my tě zdravíme do Toskánska, zase se na tebe těšíme v září a pozdravuj i Zio Umberto, tedy strejdu Umberta, který povětšinou nám vaří a vaří výborně. A tam se vlastně tedy já taky cítím tak trošku jako doma. Takže to jsem ještě musela na závěr zmínit, že i u Soni doma jsem i já doma. Tak a tím bych to už teda definitivně uzavřela. Tenhle ten díl, blíží se nám zhruba 40. minutka. Já jsem si to představovala takhle nějak dlouhý. Já vám moc děkuju, jestli jste vydrželi poslouchat až doteď. Máte obrovskou trpělivost a můj neskonalý obdiv, jestli to ještě nepauzli a nevypli. Já budu moc ráda, když se s váma budu takhle potkávat pravidelně u takových mých úvah, myšlenek, vzpomínek. A bude to fajn, když se ke mně přidáte. A budu taky hodně ráda, když třeba mi to i okomentujete, jak to na vás působilo, jaký jsou ty vaše doma, jaký jsou ty vaše domovy, protože na rozdíl od jiných rádoby youtuberů a influencérů a všech těch tiktokerů, na rozdíl od nich mě opravdu zajímá, jak se máte, jaký jsou vaše vzpomínky, jaký jsou vaše myšlenky. Mě to skutečně zajímá. Kdo mě znáte z Facebooku, kde mám teda poměrně širokou základnu sledujících, tak víte, že já se na každý komentář snažím odpovědět, přestože už to přestává být v mých silách. Ale i tak se hodně snažím, aby ten člověk, co tam zanechá koment, měl pocit, že mi to není jedno. Protože mě to není jedno, když mi tam někdo napíše něco milýho. Proč bych si neudělala ten čas na to mu odpovědět. Takže budu ráda, když i tady necháte koment, jak to na vás působilo a tak. Takže já vám přeju nejenom dobře v uších, ale i dobře v duších a budu ráda, když se tady zase příště spolu potkáme. Tak čau.